Tak zkusíme dát znova Insane, pojď! Nice, konečně, a máme dvojnásobek tyko peněz, to by mohlo nás posunout hodně dopředu, pojď. Tady máme, oh yes, diamanty, tady vidím další mňamku. Těperně, jsem jim back in pro nás jsou další věda, dneska si uděláme na hru, která mě velice zaujala, mám k ní takový příběh, který vám rychle povím. Každopádně máme tady týpečka, který se nebojí usednout za vrták a vrtá do země. Tvůj ta hra je návyková a pokud se vám bude, můžete nechat like, každopádně ten příběh, jdeme na to. Nejdřív vám ukážu, o čem tvůj ta hra je, dobře, tady něco. Kliknu a moje, ale to jsem nechtěl, to byl špatný klik, už to nemá zvuk. A dalšíma klikancima se dostáváte, podle toho kam kliknete, se dostáváte níž a níž a snažíte se prokopat co nejvíc a co nejvíc si vydělat během jednoho ponoru. Máme zatím 15 použití a abych vám řekl ten příběh, jak jsem našel tuhle tu hru. Dneska jsem byl ve městě, jo, málo kdy tam chodím, ale byl jsem tam a normálně jsem měl takhle v tramvaji, ok, čilou si tramvaj a vidím nějakého týpka, že jako staršího týpka, který si hraje na telefonu a já si říkám, kamo, v tomto věku si hraje na telefonu, ukaž to tam má. Kouknu se tam a tam prostě ty malý týpeček s vrtákem, který chodí šikmo do země a vrtá si svoje peníze a říkám si, kámo, co to je za hru, to bych mohl natočit, tak prohledávám internet. Mrknu se normálně na Google Play do her, co tam jsou a v tuhle ta hra easy, kámo, tuhle ta hra nebyla vůbec těžká k nalezení, je první teďko aktuálně v popularitě na hraní, takže můžete si ji najít taky. Každopádně tady vždycky, když vykutáte něco, tak vám vyjedou nahoru boxíky, kterých jsou samozřejmě dobrutky, které jste si vykopali. Tady máme 2000 dolarů, můžeme si koupit laser, vrták, dalších 15 kopanců a nebo že v offlineu budeme těžit, dáme 15 dalších kopanců, ok, další, aha, ne 15, aha, tady si přidáváme jeden kopanec za nějaký peníze, už to vidím, ok, jdeme dál, máme jako 18 vrtů, klikneme, ok, 50%, pojď, kam až do 11 metrů jsme se kopanou, máme 19 vrtů celkem, zkusíme se dostat co nejníž, co jsme ještě se dostali, ok, tady, o, nějaká díra, diamant dává nejvíc peněz, co to už si pamatuju, kámo, tu ten týpek se prostě nebojí, aniž by si prostě svítil na cestu, tak takhle vlítne dolů a vrtá, co tady, kamo, já chci další lokace je na 58 metrech, já mám 34, ukaž mi prosím tě další lokaci, a, reklamy mají hudbu, nice, aspoň něco. Tak, máme 500 dolarů, radši můžeme si koupit další laser, abychom šli ještě níž. Opět klikneme skud, musíme červená, sakra, to bylo mimo. Příště třeba se trefím, ok, červená, do 12 metrů už vyjedeme samotným laserem. Teďko stačí se jenom hledat svoje díry v zemi, anebo prostě vydělat co nejvíc peněz. Tak vydělali jsme jako hodně peněz, 35 metrů je v pohodě, máme 5 balíčků s sebou, máme 650 za jeden krystal, to je parádní. Opět si vylepším laser, ale musím říct, že vím, že prostě už jako tuším, proč tuhle ta hra je populární, ok, máme další kopanec, 20 kopanců máme, jdeme teďko zkusit úplně tu nejvíc červenou, co bude. Teď, oh shit, 80% insane, jak hluboko jsme šli, 19 metrů, to je ono, a kopáme dvě díry na jeden vrt, vtf, ok, už ne, ale bylo to super, bylo to úplně super, tak máme 22 vrtanců, jsme na 58 metrech, jsme na 49 metrech, kam kousíček nám chybí na další lokaci, to mi neříkej, takový kousek, tak kam bych dal jako 100%, to bylo úplně super, ok, 100%, ne, ok, máme, i tak máme 100%, což je super, jsem moc rád, co když dám TNTčko, to vybouchnu celý, musíme v tom TNTčko, jestli umřu nebo ne, riskneme to, ok, to se určitě se to vyplatí takhle risknout. Ok, 110 za tuhleto. Teď jsme vydělali hodně peněz. Na tuhle ten vrt jsme vydělali hodně peněz. 560 díky tuhle těm kamínkům. A ještě se nám to zdvojnásobilo, 1120. Koupíme další vrtáky, koupíme další laser. Můžeme dát i offline, nevím jak to funguje, ale koupil jsem offline. A dáme červenou. Ne, 15%. Ok, ok. O, to byl nový krystal za 130 dolarů. Ok, ten se mi líbil. Ten se mi moc líbil. Jak jsem nízko? 41 metrů. Kámo, to ještě není 58. Potřebujeme ještě víc makat. O, insane. Úplně doprostě jsme se trefili, to je parádní. Budeme mít teďko boost vrtáků, okay, vrták je teďko na dvě místa za jednu energii, to je super. Zkusíme se dostat fakt co nejníž, ok, jsme 34 metrů, dostaneme se na 50, kámo. Nedokážu to vypočítat, ale myslím si, že nebudeme daleko. Ok, 50, 51, kámo, ještě 7 metrů a budeme v další lokaci, která netuším, jak vypadá, ale vyděláváme hodně peněz, jde to pěkně, ok. Zvětšíme si opět laser, ať jsme spokojení. Oh, koukejte na to, WTF, já jsem dal lepku a lepka je za 1000 penízků, je to rare, jak to, je to možná, těch lebek tam je hodně. Ke 1000 dolarů za jednu lepku, je to docela bizární, ale nestěžuju si, ok? Dejte mi víc penízků. Ať můžu ukázat na let's play co nejvíc věcí. Šup. Ok, koupíme nový vrt a koupíme samozřejmě nový laser. Easy. A perfekt. Skoro jsme na dalším, ok. Budeme mít boost? Nemáme boost, sakra, škoda. Ten boost je fakt jako hodně dobrý, no, ale musíme se snažit, abychom ho trefili. Zajímá to TNTčko. Zkusíme příští vrt, zkusíme to TNTčko, ok? Ok, vrtáme, kde je TNT? Tady je TNTčko, ok. 3, 2, 1, teď. Oh shit, aha. Ok, TNTčko je dobrý, já myslím, že nás zabije, ale očividně TNTčko je kámoš. To si nepamatuju z Minecraftu, ok. Pomocí TNTčka bychom se teoreticky mohli dostat až na těch 58 metrů rychlejš. Jdeme na
na to. O, tady je peněz, tady je tolik peněz, kámo, máme jako dvojnásobek ještě peněz za vrtání. Kde jsou nějaký TNTčka? Oni zmizeli teďko, to jsou hadi. Ok, ale i tak jsme vydělali hodně peněz, krát dva, máme 1000 za jeden vrt, to se mi líbí. Insane, nice, máme boost. Guys, teďko je ta šance, abychom to dostali trochu do jiný fáze. Ok, jdeme na to. 33 metrů, neříkej mi, že teďko se tam nedostanu. Ok, tady vidím další dírku, ta nás posune. Musíme najít nějakou dírku, která nás ještě víc posune. Kámo, jsme tak blízko. Nice, oh. 58 metrů, co to je? Tam je železo. Jak mám provrtat železo, když nemám. Oh, nová lokace, druhá ze 17. 17 celkem lokací, ukaž mi to. Plus 10% revenue. Ok, ukaž, jak vypadá divoký západ. Jdeme vrtat na divoký západ. Oh, ten vypadá trošičku jinak, to se mi líbí. A mám tady odznova máme to vrtání, ale máme zase víc peněz, že jo, pokud se nepletu. Jdeme to zkusit. Tak jo, další lokace, nevím odkud od kolika metrů bude, ale oh, i nový věci tady můžeme vykopat. Ok, TNTčko, paráda. Nový diamanty, nový mňamky tady máme celkem. Ok, náš úkol je 90 metrů teďko, chápu. Ok, bonus 400, další bonus je 300, ok. Ten bonus je vždycky za nějakou novou věc, kterou najdete, už to chápu. Perfekt, nice. Skoro, že ten bylo insane, mohli by se dostat trochu níž, ale tak si myslím, že tady chce to nový věci, chce to najít nový věci, které nám dají víc peněz než ty předtím. Ok, tuhle to vypadá v pohodě TNTčko, ale ne. O, co je tohle? Tady nějaká flaška, jsem jí mysnul. Ta flaška tu chci, kam tam se musím dostat, víte jí. To bude určitě super rare, jdeme tam. Šup. Hned? Oh, insane, nice, máme teďko boost, takže nic nás nezastaví. Vrt. Kde je ta flaška, kámo? Kde je ta flaška? Jsem ji tady viděl. Mi nemůže sebrat teďko ta hra, když už mi ji ukázala. Oh, další insane, to se mi líbí. Insane je insane, to se hodně hodí, ok. To vrtání krát dva vás může posunout strašně moc. Oh, TNTčko, nice. Oh, násobení krát dva, peněz i dokonce máme hitnutý insane. Neříkej mi, že teď, oh, tady je ta flaška. To je ona, ukáž. Za 120 jedna flaška. Jsem zvědavý, co to vůbec je. Ok, tady vidím další zátný kámen. Tohle to bylo super, tohle to vydělalo hodně peněz. Ukáž. 620 krát 2 a ještě flaška za 1200. Na jeden vrt máme 2400. Ok, cash by tohle to bylo fort, to by nám tak pomohlo, to bychom byli hned jinde. Taky máme 24 kopanců teďko, 24 kopanců není úplně málo. Myslím si, že na těch 90 metrů se dneska dostaneme úplně v pohodě. S tím, že vyděláváme hodně peněz a rychle, tak se tam dostaneme. Oh, insane, nice, máme další hlubší ponor. Máme teďko dokonce už 21 metrů do hloubky. Začáteční ponor, tam mám TNTčko, to je dobrý začátek, to je velice dobrý začátek. Asi se nedostaneme tam na 90 metrů, dostaneme se určitě nejdál, co jsme ještě byli. Ok, a vyděláme hodně peněz, 53 metrů, to se mi líbí. O, dvojnásobek penízku, máme dokonce good ponor, ukaž. O, TNTčko na začátek, to chceš, další peníze. O, tady je strašně moc, pojď. O, láhve, já jsem mysnul tu láhev, ne. Sorry, lahvičko. Ale tak 605 dolarů krát 2, 1210 dolarů v jednom ranu, to se mi moc líbí. Ok, máme 28, už máme dokonce 28 kopanců do země, to je sakra hodně. Už hodně za kamerou jsem jako se pokusil posunout, máme jako 17 metrů, sakra, škoda, že to nebylo insane. Já si myslím, že těch 90 dáme do pár ještě ponorů bude, ale těch 90 už je na dosah, už to cítím na jazyčku tady normálně. Oh, insane, nice, tohle nás pošle na 21 metrů do hloubky, pokud se nepletu, 22 dokonce a zrychlený kutání, to chceš. Tak, no to bude nový rekord pravděpodobně. Bohužel to nebude úplně do konce, ale sakra, jaký posun, 60 metrů skoro, 815 penízků z jednoho ponoru, o můj bože, bez nějakého násobení. O, další insane, to je ono, potřebujeme jít, čím víc insaneu, tím víc insaneu, šup, 24 metrů celkem začáteční ponor, ok, s tím už se rád zpracovat. O, insane, kámo, mě se jako daří, to se tak daří tady tomu, jako máme dobrý teamwork, je 101 týpečky, máme strašně dobrý teamwork, teďka máme dokonce násobení krát 2 a my jsme vychytali tady krásnou lineu, kde je hodně penízků, máme hodně kopanců do země, o, to je ono, ještě to bude strašně výnosný kopací ten session. 57 metrů sice jenom, ale máme kolik peněz celkem? 1000 peněz krát 2, o můj bože. Konečně se někam posuneme, vylepšíme si kopání i laser a jdeme na to. A ne, tohle to bylo good, jenom to mě mrzí. I tak, ale i na good máme už 21 metrů, ok, už se fakt posouváme. 21 metrů na good je strašně dobrý. Máme 30 kopanců celkem, o, to je ono. 33 kopanců do země, kam to mi neříkej, že už nás nebůstne tolik, že prostě těch 90 metrů máme fakt na dosah. Neříkej mi, že ne. Ok, tady další peníze, to je ono. Čím víc peněz, tím že tam dostaneme, pojď, nice. Tady vidím TNTčko, tam taky pomůže určitě. Máme 60 metrů, kámo, do hloubky. Po každý 60 metrů, to je hodně. Oh, nice, insane. Do kolika hloubky se prostě podoříme na základ? 26 metrů. Máme tady zrychlený kopání, kámo, tohle je super běh. Tohle je hodně blízké běh, už konci. Tuhle tý lokace, samozřejmě, tuhle ta lokace je druhá ze 17, ale rád bych se podíval aspoň do třetí dnes. Oh, nová věc, pojď. Oh, jenom 60, ale kolik za ní dostaneme celkem, těžko říct. Kámo, jo, ukáž. 300, to je železo. OK, i to je super.
Vylepšíme si opět laser a zkusíme dát znova insane. Ne, jenom good. Insane, tak příště snad. Zkusíme dát znova insane. Pojď! Nice! Konečně! A máme dvojnásobek tyko peněz. To by mohlo nás posunout hodně dopředu. Pojď. Tady máme, oh yes, diamanty. Tady vidím další mňamku. Tak, tady další. Musíme najít tu nejlepší cestu, která nám dá nejvíc peněz. Tuhle těch dírek. OK, 110, to je parádní. Další tady máme, oh, zelený, to jsou emeraldy, určitě emeraldy, ty chci. Kolik máme celkem? Máme 1100 krát 2. OK, koupíme si tím pádem nový kopání. Máme 36 kopanců, jestli dáme jako insane. Oh, tak teďko se dostaneme na nový věci, které jsme ještě neodemknuli. Konečně, to je ono. Ještě máme 14 kopanců za sebou, už jsme skoro na tom místě, kde se přesuneme. A jo, to je ono. Ještě 10 kopanců, mám tady železo a vidím emerald. Máme za 71 emerald, OK, OK. 76 metrů už jsme byli hluboko, to je fakt dobrý. To je fakt dobrý a máme novou věc, která je za kolik? Za 700, nice. Sakra, to bylo jenom perfekt, kam chtěl insane. Kdybych dal insane, tak už se možná podíváme. Ah, to mě mrzí, jo. OK, kupuju si další vylepšení. Máme 39 kopanců, insane. Schválně, kam se jako dostaneme, jak daleko nám, jak moc nám bude chybět, abychom se dostali na ono místo, na to potřebné místo, kam se musíme dostat. Dřív nebo později se tam určitě dostaneme, ale OK, guys, nemusíte zoufat. O, ten téčko nám pomůže samozřejmě. Tady další, to nám taky určitě pomůže. O, to nám hodně pomohlo. To nám actually hodně pomohlo. Bychom našli ještě jedno. Mám tady novou rudu. Nová věc. Jsem ještě neviděl. OK, jsme nový rekord. Ne, ne, kámo. Koukej, kolik nám chybí. Tady je jedna kostička nám chyběla, abychom se dostali na nový level. To mi neříkej. Koupíme si další kopání. Máme 42 kopanců. Sakra, jsem mysnul insane. Bez insane to jako nezvládnu. Znova. O, ale tady, OK, tady je, OK, tady je hodně věcí. Máme dvojnásobný výdělek teďko, jak to projedeme. A s dvojnásobným výdělkem už fakt musíme se potom dostat v další úrovně a ukázat si, co nás tady čeká příště. OK, teď jsme vydělali kolik? 1400 krát 2, to znamená 2800 během jednoho kopání. Teďko jediný, co nám fakt chybí, je, máme 46 kopanců, jediný, co potřebujeme je dát insane a jsme, oh ne, perfekt, tak blízko insane, to nám tak málo chybí k tomu, abychom se tam dostali. Pojď, to zvládneme i bez toho, určitě to zvládneme i bez toho, jsme zkušený kopáči. Je TNTčko, další díra, tady je další dobrá ruda, pojď. Emeraldy, kde je nějaký TNTčko, aby nám pomohlo? No tak, ne, tady je TNTčko. Kousíček opět chyběl, to děláš srandu. Ale máme 770 během jednoho kopání, to je super. Zkusíme teď trefit ten insane kone. A je to tady, konečně, pojď ukaž to všem, jak jsme dobrý. 31 metrů na první kop. OK, já myslím, že to máme v kapse. TNTčko, další díra, tady vidím další díru, další boost. Je to tady, guys, máme další místo, 90 metrů do hloubky nás nezastavilo. Easy business, máme 835 tuhle toho kopání a jsme mezi sněžnýma diamantama třetí místo ze 17, OK. Já můžu hrát trochu za kameru, máme tady offline sbírání penízku. Pokud byste chtěli pokračovat z tuhletý hry, z tuhletou frajera, chtěli byste vidět, jak si poradí tady s tím sněžným biomem, tady vidím nějaký nový věci, o můj bože. Pokud byste chtěli vidět, nezapomeňte se mrsknout like, pokud to bude 500 likeů do 24 hodin, tačím z toho další díl co nejdřív, tak tady můžete nechat odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plácí tlačítko odebírat, aby vyznete toto, tady ještě můžete s dalším kamarádem, kaníváte společně, každopádně ještě moc krát děkuju, že se dívalo na brzo, za pár hodin u dalšího videa se nás budou těšit, zatím se mějte krásně a na sklep!